Ministerstvo zdravotnictví zapomnělo informovat o důležité změně v aplikaci Tečka. Kvůli úpravě legislativy se v aplikaci začala data o prodělání nemoci ukazovat se zpožděním. A to zkomplikovalo dovolenou některým Čechům, kteří ještě s platným certifikátem vyrazili na lyže do zahraničí. Když na místo dojeli, zjistili, že na sjezdovky je nepustí. Certifikát jim totiž z aplikace zmizel. My jsme včera vyráželi s dětmi do Itálie a ve chvíli, kdy jsme vyráželi, tak děti měly platné certifikáty, měly to po prodělaném covidu a ve chvíli, kdy jsme přijeli sem, tak jsme zjistili, že ty covid pasy již nefungují. Ve čtvrtek u nás přestala platit povinnost prokazovat se covidovým certifikátem a tím skončila specifická pravidla, která platila jen pro Českou republiku. Konkrétně jedno z těch pravidel bylo, že certifikát o prodělané nemoci platí od 6. dne po PCR testu. To bylo lokální pravidlo České republiky. V tuto chvíli jsme zrušili lokální pravidla a přecházíme na pravidla domluvená jako minimální v celé Evropské unii pro překračování hranic, a to je 10 dní. Dříve se potvrzení o prodělání koronaviru propsalo do aplikace po 6 dnech. Po přechodu na evropskou legislativu se potvrzení v aplikaci ale objeví až 10. den po PCR testu. Podle náměstka ministra zdravotnictví nebylo potřeba občany o této změně informovat, i když to některým lidem na dovolené způsobilo výrazné komplikace. Z našeho pohledu jsme komunikovali to, co jsme měnili a rušili, to znamená používání českého certifikátu. Co se týká cestování po Evropské unii, tam ty pravidla zůstávají naprosto stejná po celou tu dobu. Tam nebylo vlastně žádná změna, kterou by bylo zapotřebí komunikovat. Situace je nepřehledná i podle opozice. Jak jsem pochopil, tak to propsání se do té Tečky předtím trvalo nějakých, nevím, 6 dnů. Ta karanténa je kratší, ale to propsání do těch systémů je delší. Takže já této logice jako nerozumím. Podle asociace pojišťoven se navíc proti změnám vládních nařízení nelze v podobných případech, jako je ten paní Markéty, pojistit. Rozdílnost covidových pravidel v Evropské unii je dlouhodobým terčem kritiky. České ministerstvo zdravotnictví slíbilo, že by se v rámci předsednictví v Evropské unii chtělo pokusit pravidla sjednotit. Aneška Vrbicová, Televize Nova. A s námi už je ve vysílání projektový manažer Národní agentury pro komunikační a informační technologie Jan Jiroušek. Dobrý večer. Pane Jiroušku, jak se lidé mohou před odjezdem do zahraničí ověřit v aplikaci Tečka, že mají pro cestování potřebné certifikáty? Dobrý večer, tak já bych na začátek dodal úplně to základní pravidlo, které říká, že vaše certifikáty jsou tak platné, za jak platné je považuje ten, kdo je kontroluje. A je to důležité pochopit zejména z hlediska cestování do cizích zemí. Každý stát má svoje pravidla. Ty pravidla publikuje na svých webech a Ministerstvo zahraničních věcí k těmto pravidlům dodává pěkný web na stránkách Ministerstva zahraničních věcí. Já každému bych doporučil jako první věc před odjezdem do zahraničí se zkontrolovat si podmínky, skutečné detailní podmínky, které v dané zemi platí. Jinak my máme v naší aplikaci Tečka, máme proto orientační vyhodnocení, které je založené na systému, že jednotlivé státy sdílí svá takzvaná pravidla vyhodnocení přes evropskou bránu, gateway tomu říkáme, a aplikace jako Tečka dokáží vyhodnotit pro každou zemi, jestli vaše certifikáty v ní platí nebo neplatí. Funguje to tak, že si v aplikaci Tečka v takovém žlutém pruhu dole můžete na něj kliknout a vybrat si zemi, ve které chcete vaše certifikáty zkontrolovat. A je naprosto přirozené, že vaše certifikáty můžou mít jiné platnosti a jiné vyhodnocení v různých zemích. Takže asi tak. Pokud to správně chápu, říkal jste, že si tam člověk může naklikat ty jednotlivé země. Není příliš složité to, že třeba Itálie nebo některé další evropské země tam nejsou a v podstatě ta aplikace odkazuje jen na webové stránky COVID portálu dovolená2021.cz. Jak už jsem se ptal, není to zbytečně složité, zvláště seniori se v tom podle mého názoru nemohou moc vyznat. Já bych asi řekl, že je to tak složité, jako je složitý svět kolem nás. Každý stát si určuje svá pravidla a každý stát se rozhodne, jestli je bude publikovat uživatelům aplikací v ostatních zemích nebo nebude. Ať už ten důvod je technický nebo nevím jaký, my je publikujeme. Dobře, a řekněte nám prosím, když už se teda proklikáme k té dané zemi, kam chceme vyrazit, tak se v Tečce objeví, že informace jsou pouze orientační a nejsou rozhodující pro kontrolu v dané zemi. A jak si tedy máme být jistí, že ty informace jsou správné?
Ty informace jsou orientační už jenom proto, že pravidla v dané zemi jsou často složitější, než dokáže ten systém certifikátů a jejich vyhodnocení v aplikacích, jako je tečka, obsáhnout. Jednotlivé země si vymýšlejí stále nové a nové způsoby, jak ty lidi kontrolovat a certifikáty validovat. Jedním z nich je třeba různé druhy kombinací prodělané choroby a očkování. Jiným z nich je třeba zrovna v příkladě Itálie, je pravidlo, že v Itálii kontrolují prodělanou nemoc ne podle datumu PCR testu jako u nás, ale podle datumu AG testu, který podstoupí člověk při ukončení izolace. Taková věc u nás vůbec neexistuje. Jak říkám, ty pravidla jsou v každé zemi trošku jiná, odlišná a je potřeba to věnovat pozornost. Opět bych doporučil rozcestník Ministerstva zahraničních věcí na webu MZV. Pane Jirošku, já tomu rozumím, ale neplatíme si třeba právě stát proto, aby nám ty informace dodal a zjednodušil. Mám tím na mysli i to, aby to třeba nebylo v angličtině, aby se v tom i člověk, který nezná cizí řeči, mohl orientovat a vyznat. Úplně nerozumím dotazu. Web, na který jsem odkazoval, je v češtině a čtečka je dostupná v češtině, takže v tomhle asi nevidím problém. Pane Jiroušku, děkujeme vám, že jste byl hostem televizních novin a přejeme vám hezký večer. Já děkuju. V pondělí začaly některým školákům jarní prázdniny a řada lidí vyráží na hory do zahraničí. Podmínky pro cestování a lyžování jsou ale v jednotlivých zemích různé, jak jsme slyšeli. Největší pozor by si měli dát lidé, kteří vyrážejí do Itálie. My jsme řešili případ našeho klienta pana Davida, jehož dcera při sjíždění sjezdovky v italském Livignu srazila staršího německého lyžaře. Naštěstí měla rodina sjednané nově povinné pojištění odpovědnosti za škodu vůči třetím osobám. Jestliže nařízení nové by porušili, pak jim hrozí sankce výši 100 až 150 euro. A také úhrada léčby ve výši 1,5 milionu korun. Itálie. Povinné ručení na lyže je někdy také součástí cestovního pojištění a pořídit lze i při koupisky pasů. I další nová pravidla platící v Itálii připomínají ta, která známe ze silnice. Například je nově zakázaná jízda pod vlivem alkoholu. V některých případech platí omezení rychlosti nebo i zákaz zastavení. Za takové bombardino před sjezdem hrozí pokuta i 25 000 korun. V platnosti jsou stále i pandemická opatření. Pro návštěvu restaurací musíte mít platné očkování a potvrzení o negativním antigenním či PCR testů. Rakousko. Od zítra se v Rakousku zkracuje platnost očkování. Pro účely ubytování, pro účely návštěvy ski areálu je nezbytně nutné, abyste byl očkován, abyste měl maximálně 180 dnů po té druhé dávce. Třetí dávka platí jen půl roku. Francie. Platnost očkování by si měli zkontrolovat i ti, co vyrazí za sněhem do Francie. Francie dokonce zkrátila dobu po plném očkování nebo platnosti pouze 4 měsíce. Slovensko. Na slovenské sjezdovky stačí ukončené očkování nebo negativní test. Naopak oběd v restauraci si dají jen očkovaní a ti, kteří v minulých 180 dnech prodělali covid. Všude je ale potřeba vyplněný příjezdový formulář. Obecně odborníci doporučují nespoléhat se na telefon a mít všechno vytisknuté. Jan Mareš, Televize Nova.